Vítejte u dnešního videa. Dneska to nebudou hororovky, ale Minecraft. A dneska budeme hrát Egg Warsy, ale nebude to jen tak, že budeme hrát Egg Warsy, jo, prostě budeme hrát ve dvou a to konkrétně se speciálním hostem, mým mladším bratrem Matějem. Nazdar. Zdarec, že Každopádně, já to tady nebudu nějak zdržovat, veď. Jak najdeme nějakou rumku, tak vám dáme vědět a zatím tady darec to. Každopádně, jak se cítíš, Matěj? Myslíš, že to vyhrajem? Ne, s tebou určitě ne. Dobře. Matěj, kolik lajků si vyžaduješ po lidech, aby jsme s tebou natočili další video? 10 lajků na tohle videjko. 10 lajků, jo, 10 lajků, ok. Každopádně. Jsem zvědavý, jak to umíš, jo. Nedivil bych se, jo, kdybys to nějak prohrál, protože když se tak podíváme, na čem hraješ, jo. Nevím, jestli to je nice. Jestli knížku podle obalu. Tyjo, bratr už tady staví, hezky docela builder tady. Ale mám hovno. To ses moc daleko nedostavil, chlape. Ano, igračo, super armor. A problém? Hej. Pro info. Hej, ale bylo by dobré, kdyby ta vsadka byla jakoby... Okay, jdeme stavět. I'm ignoring you. Jo, by the way, jsme totální amatéři, jo, takže se nedivte našemu playi. Ale jako, i tak si myslím, že to jako možná vyhrajeme, víte. Ne. Ne. Nevyhrajeme. Jseš moc negativní, jo. Nulová šance. Máš dost bloků? Já nemám nic, já mám 8 bloků. Jsi fakt fazber. Tohle lež, ty vole. Ty tady chodíš s mečem a ani si nenakopil bloky. Ale, Pachá, pozor, zadu. Už tam jsou Steveové. už tady, kámo, už tady čekají. Pojď, já na ně vběhnu. Nic nemám. Pojď. Co děláš sám, ne? Máme obestavený vůbec vejce, nemáme, hej byste, kámo. Můžete to někde Ty máš goldy a nic neděláš, blude. To je hrozný s tebou, fakt je. Stavěj, bro. Traktůrek jezdí potom. Černý really, nigga. Traktůrek. Malý traktůrek Natáčí. Já na toho cápka vběhnu. Máme brutální protekci na vejce. Matěj. Jdem po Teď něm. stavěj a já tam úplně skočím jak... Smrte. Co si děláš? Tam jdeš. Jo, já jsem zapomněl dokoupit bloky, sorry, kámo, sorry, bro. Už mám bloky, kámo, už mám 43 bloků. Stavěj rychlejc, kámo, ty jsi... Oni mají všechno, ale. Ty nemáš nic? Nemám nic, jenom holej zadek. Holej zadek jako opice. Nemáme dostatek diamondů. No tak. No tak to jsme v prdeli. Počkej, běžím. Jak formule. Jež! Dobrý, to není náš, kámo, neboj se vůbec. Mám pět Ha, diamondů. nemám... Hezky pěkně. Já jsem karašný. Tyvo, já jsem úplně ready, kámo. Někoho úplně propleskat. No, ty jsi v PRD a úplně... Hele, už někdo chcípl úplně, kámo. Dívej, už jsme poslední 3 týmy. Já to vidím na děně. A je. Pojď mi pomoct, kámo. Ona úplně... To je nějaký cápek. Ty vole. Kámo, Jaj, už jste tady měli být 4 minuty, ty magore. Dobrý, pohoda, veď. Pohoda, jahoda. to není pohoda, jahoda. A je to prdeli. Tam už nemají nic, ok. Tak zatím protektuji náš tým. Zdrhej, ty vole, zdrhej. Přátelé, chvátám. Kolik jich je? Jeden. Ale má full iron armor. O kurva. Ne. Jo. Já Joking vchodím. mi. Vojdu. Do parchanta. Já ho jdu zbít. Jde si pro nás. A pro naši duši. Co? Nemáme zájem. Čekej, já se za to musím koupit nějaký věci, kámo. Hele, mám diamantový meč.
takže pohoda. Ty kámo, děláš si srandu. You're joking. No. Já tady úplně držím pro nějaký diamanty a ty si tady dáš full kámo iron armor a mě nenecháš ani prd. Sorry brosky, sorry. Ty jsi fakt jakože... Já tě, počkej, já ti vrátím. Ty jsi fakt kriko. To si děláš. GG. Právě si přišel o všechno. Nevadí, kámo, nevadí. To se spraví. Ne, prosím, dej mi to zpátky. Tady máš. Ne, utíkej. 2 gemy, jo. 2 gemy, proč říkám furt gemy, já jsem s tou bravkou Pepo. Ale to nevadí. Jaký bravko? Co? Co to malé? Kámo, počkej, ale proč si kámo zničil to? Most, ale k nám. Protože oni sem šli, kámo. Já vím, ale to stačilo jenom tam na konci, ne i na začátku, kámo. Sorry, jako. Sorry, jako. Bože, to je... Tak já budu úplně hrozně obsavěný. OK, uvědomil jsem si, že potřebuji zlatý jabko. Bez zlatého jabka jsem nicka. Takže tohle sto. OK. Ten zasraný traktorek. Nemáte někdo goldíčky, to? Kámo, já nemám ani diamond, ani nic. Vy to tady úplně kradete. Co ne? Chápeš to? OK, já už mám full. Kámo, ty máš full. A co mám já? OK, další tým je dead. Obsidian vůbec. A já už tu cápku chápu. Ona si farmila gold, já bych mohla koupit obsidian. Jsem takový vášník. Hej. Můžeš vzít ty obsidiány, kámo. Co dělá? Kamaráde, co dělá? Co to je za tým tohle? Běží. Jde po nás. Oj, kámo, já nemám ani diamantík. Počkej. No tak to jsme v Nechci nic říkat, ale jsme velmi v špatné situaci. Ale já nevím jak ty, ale já zdrhám. Já potřebuji nějaký exploding kámo bow třeba, nebo něco takového. Já jsem u pana villagera doma. Kdo se ptal? Na tvůj názor! Jdu sem. Kde schodím? Oh my god! Kde jsem? Ne! Ty chci! Vidím. To nevadí. Ty umřeš, jsi mrtvej. To si děláš ze mě Mr. Black! Really, nigga? Jsou tady, jsme GG. Bože, já to seru! No dobrý, jsou tady. Já tady ještě spleskám dřevěným mečem, vole, a jdu do prd. Já tu hru regulérně